Je to koncert z kategorie našich vysněných snů. Říkali jsme si, to možná ani není možné. Vysněné sny nejsou možné. Všechno, co si umíme vysnít, je možné. Škoda, že už to není s tím Petrem, ale to nevadí. Žijeme dál a bude to krásný večer. Krásný večer vám přeju. Přichází kapela pana Michala Horáčka. Michal Horáček a kapela. Dobrý večer. Jsme moc rádi, že jste přišli navzdory hrozícímu dešti. Ceníme si toho. My taky chceme být vstřícní. Třeba když sem do Telče zajede nějaká slavná kapela, to znáte tady, třeba, nevím, ta paní Gaga nebo Alexandrovci nebo tak, tak spoza tady za mnou se ozve většinou ten výhružný hlas, který říká, nepořizujte obrazové a zvukové záznamy a vypněte si mobily a hlavně nefoďte, jo. Ale to u nás tak vůbec není, jo. To můžete, my budeme rádi, jako. Já to většinou počítám a podle toho, kdo byl kolikrát vyfocený, tak to zohledníme. Já se jmenuji Michal Horáček a jsem principálem kočovné společnosti. Jezdíme spolu po různých městech Moravy, Čech, Slezska i Slovenska. A každý ten koncert, který děláme, je jiný, tak ten dnešní bude jiný. A jiný je vždycky proto, že já nejsem nikdy úplně klidný, pokud nejsem aspoň trochu nervózní. A to z toho, jak se to povede. Jo? Vždycky tam zařadíme něco nového, ne právě oskoušeného, a to je pro nás takový dobrodružství. Přestože prší, tak bych vás chtěl o něco požádat, takový vstřícný gesto od vás. Ty věci, které budeme hrát, jsou, něco je spojuje, všechny spojuje, je to, že jsem se na nich podílel jako textař, případně básník za posledních asi tak 32 let. A to je první věc, která je spojuje. Druhá věc, která je spojuje, je právě to, že se obracejí k vám, posluchačům, s přáním, abyste si je každý po svém nějak vyložili podle svého věku a životní zkušenosti a charakteru a prostě podle toho, že každý z nás je jiný. A to je třetí věc, která ty věci spojuje, je moje přesvědčení, že obyčejný člověk je fráze, která vůbec nic neznamená, nikoho neoznačuje, já jsem nikdy žádného obyčejného člověka nepotkal, každý z nás je originál a unikát a cesta
každého z nás je úplně jiná. A o té cestě, o těch našich cestách vyprávějí i ty písně. Tentokrát pro dnešní večer v Telči jsem pozval sem na jeviště tři různé typy lidské, vzdáleně inspirován tou známou italskou komedii dell'arte, ve které jsou také různé dané charaktery. Teprve ta jejich interakce, jejich vztahy vždycky nastolí něco nového, ale ty charaktery jsou dané. V našem dnešním případě to bude krásná dáma Lenka Nová. Krásná dáma v komedii dell'arte, Kolombína, podle La Colomba, holubice. Pak je tam taky postava, která se jmenuje La Pulcinella, a to je Bleška. Tak Bleška je dneska večer Ruth Horáčková. A pak je tam ještě Harlekín, a to je prostě starý chlap. František Segrado. A starý chlap to taky všechno dneska začne. Tak, František Segrado. Mám návrh, přátelé, zdravím vás všechny v tomto krásném počasí. Nemusíte tleskat, držte deštník, ale můžete třeba tak, když by se vám to líbilo, tak uznale mrčet, jako mručet. Jo, taky jsme na to zvyklí. Dík. Pár minut po půl desáté a Bechstein zazvycenil chrup. Svoje zažloutlé vlhké klávesy, však jsme v knajpě, ne v hotelu. A ty šéfe, mě kup jednu zelenou, ani neříkej, co ti mám hrát. Já tvé svízele znám, možná líp než ty sám, o všech slyšel jsem milionkrát. Já budu ti hrát, dokud vydržíš pořádně pít a snít o všech láskách, co snad nikdy nebudou, ale se štěstím mohli by být. Řekl bych, že máš auták na leasing, takových 100 koní a žádnej res. Rád bych jel, ale kam, hele, já jsem tam, mé piano má GPS. Takže Buenos Aires či Liverpool, anebo veselý na Moravě. Pane, chtěl bys jen tam, kde ti naznačí, povídej dál, je to zajímavé. A to se ti, jak tě živ nestalo, ty jsi chlápek, co nevrhá s tím. Proto nech to dnes na mě, jen klid si tu správně a nečuma dopí ten džín. Pije víc, hol je nezbytný zapomenou. Na ten týden, kdy vázal si z kravatu na příkoří hedvábný pou. Já budu ti hrát, dokud vydržíš, ale pořádně pít a snít o všech láskách, co snad nikdy nebudou, ale se štěstím mohli by být. Ru
oběd nejdalší dva panáky a mě tu zelenou a popojede. Já dám něco v mol a to se dojmej tro, vždyť od toho dnes tady jsem. Kámo, doufám, že máš čistej kapesník. Ne, já nebrečím, mám to tu rád. Svět se potočil, no a já jsem tu zbyl. Kam jdeš? Čau, dej, něco si zdá. Hádá. Pořádně pít a snít o všech láskách, co snad nikdy nebudou, ale se štěstím mohli by být. Ukrutně. Jsou noci, kdy se měním v podivné stvoření. Ach, noci, které nezná ten, kdo se nemění. To v jednom okamžiku jsem plná per a plana a s hlavou plnou dešťů a oken do kořá. A s hlavou plnou dešťů a oken do kořán. Ty jsi dávno tvrdě usnul a k oknu je jen krok. Chci letět, letět nocí, již maloval Van Gogh. V níž zmizel Exupéry a ve které křik vran je nehoráznou chválou oken do kořán. Je nehoráznou chválou žených rán. A když také těch oken, co nejsou do kořán. A když tak je na těch oken, co nejsou do kořán. Ráno svolá hvězdy, jak žáky do lavic. Ty spíš a já jsem zpátky, ne, nepoznal si nic. Jsem znova ve své kůži, je nejběžnější z rán. Dík, lásko, za tu svíčku okně do kořán.
lásko, za tu svíčku v okně do kořán. Dali nám jízdenku, nebyla zpáteční, pak řekli konečná a buď se stateční, tak tedy vysedám s kufříkem plným knih, s plišáky po kapsách, munduru dospělých, kufr se pronese. Plyšáci skuhrají, cesta je zavátá, kde kdo teď hledají. Já však jsem imigrant z kraje, kde nebyl sníh, slečinka s rozteklým make-upem dospělý. Vy, pane v klobouku, řekněte, jak se žije, jak se žije. Krajně cizí, jak traptár je. Pasáže, zbloudilý motýly, kliky a okliky, ty v knížkách nebyly. Na nejvíš našla jsem podrobný návod v nich, jak změnit ofinu v kudrny dospělých. Ty socho svatouška, řekni mi, jak se žije, jak se žije, krajně cizí, jak traptár je. Ty socho svatouška, řekni mi, jak se žije. Rostek na věky, pod zemí dávnosti, kdo ví zda těžšího, stejnokroj dospělý. Co odpovím, až svatý Jan, ten pískovcový rozum brada a zpovědník všech pražských vran, se zeptá, jestli žiju ráda, a že řekne, hele, nejsi mladá, tvůj šperk je cetka z tomboli. Ať mi nikdo nevykládá, že staré rány nebolí.
Ach jene, já mám hodně ran, to ženská v letech neuhádá, jsem jako pšenicový lán, přes který jela kavalkáda, svišť narozený v roce hada, terč ostrostřelců z okolí. A tak se do mě touha vkrádá, ať staré rány nebolí. Pak přijde duben, smavý pán, a pocit, nejsem ta, co strádá, bar mého srdce do kořán, a není v něm jen limonáda, vždyť slunce ještě nezapadá, proč dávat židle na stoly? To se mi přestává třást brada a staré rány nebolí. Svět láká jako marmeláda, nač do ní míchat nevoli. Zas nevypadá, než nové rány zabolí. Zmínil jsem se tady na začátku těch našich životních cestách. Asi by bylo dobrý, kdybych zmínil taky tu svoji. Já jsem se narodil v době, kdy ještě byl naživu Stalin, Gottwald, Eichmann, Einstein. Pro ty z vás mladší, kteří snad nejsou bedlivěji seznámeni s těmi jmény, doporučuji nějakou historickou knížku a zase znáte, že to byly opravdu zajímavé cesty. Mě ta moje cesta zavedla na naprosto nečekaný místa. Byl jsem ve vězení, v Blázinci, v Rusku, teď jsem v Telči, takže jsem spokojený. Vypadá to, že to má vzestupnou tendenci. Život je plný porážek, jsem tam nějaký to vítězství taky přijde. Jsou nepříjemná překvapení a jsou příjemná. A já se vám s vámi rozdělím o jedno moc příjemný pro mě. Nedávno, před několika měsíci, jsem našel kazetu magnetofonovou. Pro ty mladší z vás také se můžete v nějaké knížce. Vzniklo to tak, že když jsem se seznámil s Petrem Habkou, jezdil jsem za ním na Okoř, abych se znal tady, jak zhudebnil nějaký ty texty, které jsem mu nechával, tak on mi třeba zavolal, když se mu chtělo, třeba ve 2:45 ráno, a to on byl tak v nejlepší formě. Tak já jsem říkal, no jistě. A jel jsem za ním na tu Okoř. Bylo to dobrý, protože jsem očekával něco mimořádného a obvykle jsem nebyl zklamán. Nicméně Petr Habka mi to teda zahrál a já jsem říkal, to je bezvadný. A když jsem k němu přijel za týden, tak on říkal, no já už teda nevím, já už jsem to tak nějak zapomněl. Takže většina naší společné tvorby z té doby se nenávratně propadla do zapomnění. A abych ale čelil tomuhle nebezpečí, tak jsem si koupil od Zuzany Michnové, opět se můžete příslušné literatuře. A Zuzana Michnová mi teda prodala za 5100 korun takový velký magnetofon, který měl v sobě vystavěný mikrofon, a to bylo jako všechno. A já jsem ho vždycky takhle držel a Habka hrál na ten rozladěný klimper a zpíval ty první verze těch věcí. A pak už se teda žádná nestratila. A takže teď jsem objevil ty první verze
těch později některých celá známých věcí, které byly na albech Potměšilý host nebo v penzionu Svět v té době. Ale objevil jsem tam i to, že ty jeho verze jsou vlastně jiný, než jak to zpívala potom Hana Hegerová, jak to bylo udělané celý. A dokonce jsem tam objevil 4, 5, možná 6 takových motivů, ani to nebyly písně, ještě úplně rozpracované takový motivy, ale prostě byl to Hapka i jeho motivy, stojí za to na nich pracovat. Tak to je právě to dnešní pro mě vzrušující, že tady teďka uděláme za sebou dvě věci. Jedna bude právě ta známá, poměrně, aspoň ze známého alba, Potměšilý host, a ta písně se jmenuje Žít a nechat žít. A druhá, a ta teda přijde teďka na pořad hned, to byl ten jeden hudební motiv, který se budeme pokoušet takhle na té naší cestě rozpracovat do písně. Tak vy se teď můžete seznámit se stavem toho motivu na půl cestě k písni, a ta píseň se jmenuje Litanie. Buď jen moje, ať si kde jsi, ať si jasná nebo nejsi, třeba drobná, nejdrobnější, buď má hvězdo na nebesích. To, co není samozřejmý, zarputilý kořen v zemi, k němu víru v lásku dej mi, buď má hvězdo na nebesích. Země sejmy, věčně kuráž posílej mi, ale chyby nedaruj mi, prosím hvězdo na nebesích. Rány v srdci zaceluj mi, ale oči otvírej mi, jedinečný osud dej mi, buď má hvězdo na nebesích. Nad hlavou dál, ale pluj mi, věř, že jsem ta, která umí mluvit k hvězdám na nebesí. Jedou popeláři sklízet z špačky cigaret a s nima běží úsvit snídat mysli a zbytky vět. To je takové posečkáníčko, tomu říkáme, děkuji.
malý princ se vrací z flánu, v knoflíkové dírce květ. Kdo ho ale doma pozná, ten flám trval 30 let. Hamlet si šeptá s lebkou, brzo však začne klít. Na její čelo někdo napsal, žít a nechat žít. La-da-da-da, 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 la-da-da-da. Mlhou si davy Abrahamu klestí cestu na kopec. Každej má v ruce špagát, pochodeň a pevnou klec. A Asfér jede autobusem na konečnou stanici. Tu prý brzy ohlásí neon zářící. V balácích vědy se zas filozofové budou přijít o současném smyslu vědy žít. A nechat žít. La-da-da-da, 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 la-da-da-da. Znavení zvláštní přidělenci hloubají, kdo je přidělí. Ví, že účel světí prostředky, kdo však světí účely. Dokonce ani velvyslanec neví, kdo ho velvyslal. Zná jen pokyn, aby svého pokra dobře hrál. Drákula si dnes nechal přijde při krve vzít a novinářů řek jen žít a nechat žít. Šampaňského vzít další Titanic. V kanceláři pije kávu spokojený pokladník. Herečky končí představení, i mě někdo představil. Představy hryžou nových svítání, jak do stromů zuby pil. Jmenuje se samozřejmě žít a nechat žít. Žít a nechat žít. Jako žánr, jako v historii našeho národa má takový zvláštní místo, jo. Tak v Praze třeba máme most, který se jmenuje Most Svatopluka Čecha, ale neznám mnoho lidí, kteří by četli něco od Svatopluka Čecha. Mnozí ani nevědí, kdo to byl, Svatopluk Čech. Zatímco různé písně, které
které vypovídají něco o nás, o charakteru našeho národa, ty jsou věční. Jako. Mě velice inspirují, jako když si vezmeme takovou píseň, Pec nám spadla třeba, že jo? Je to bezvadně napsaný, ale Pec nám spadla a v zápětí přichází to inteligentní opakování, jo? Pec nám spadla, protože to umožňuje tomu interpretovi různý akcenty, jo? Ty důrazy, jako Pec nám spadla. To znamená, zřejmě se ocitáme v příběhu lidí, kterým furt něco padá, že jo? Tak možná, já nevím, v loni to byla stodola, před loni vantroky a tak dále, a tentokrát je to pec. Jo? To vidíme, že už to nemá jednoduchý. A pak je pec nám spadla. No to naznačuje, že ta pec už jako měla v sobě různý ty pukliny, a tak už to jako nevypadalo s ní dobře, a furt to tak nějak šlo a teď teda jako spadla. Tak pec nám spadla, pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví? Jo? Představte si, že by tohle napsali třeba v Norsku. Jo? Řekl, jako spíš jako tam by ty chlapi řekli, ne, chlapi, ne, jsme vikingové, ne, jako spadlo to, ale postavíme to společnýma silama a bude to ještě lepší než dřív. Ale u nás, kdo pak nám ji postaví, že jo? A pak samozřejmě starý pecař není doma. To známe, ne? Tak to není jenom teda v historii našeho národa, to si povšiml i Woody Allen, který správně poznamenal, nejen, že není žádný bůh, ale zkuste sehnat o víkendu instalatéra. Tak starý pecař není doma a mladý to neumí. Pak jsou různý sloky dál, já znám takovou, která říká, zavoláme na dědečka, ten má velký kladivo, dá do toho 4 rány a hned je to hotovo. Takhle si představuje laik práci odborníka. A je to něco, co sdílíme asi napříč tedy pokoleními, protože když přijde člověk, který tohle vycítí, tak z toho udělá jako celý program. Řekne, hele, já jsem tady ten, který to prostě udělá. A my mu dáme ty hlasy a myslíme si, že to teda udělá. Tak to jsem chtěl říci, že máme senzační písně. Které vzešly z lidu, jo, to je jako nejpůvodnější a nejmohutnější zdroj, ale vy teda musíte zjistit zavděk pouze tím, co jsem napsal já, většinou zapkou. No, takže to bude prostičká píseň, která má obsazení zpěv, orchestr a usínající požehnaný déšť. S poduškou řípu pod hlavou. Ozvěnu, ozvěn, vlno bytí, někdy k nám vítr zanese. A jsem tam krůpy, která svítí, perletí víly na plese. Ach Bože, potom divme se, že přes řeky a přes pohoří srdce jak hřebec vzepne se, jak se tak vzpíná, touží k moři. Jak se tak vzpíná, touží k moři, k moři, k moři. Jak srdce krev, tak měsíc žene příliv na lodě kotvící. Vám lodi z kotev utržené, no a vám krásní lodníci, jak bychom mohli neříci, že přes potoky, přes pohoří, i mraky nízko letící, srdce se vzpíná, chce pít z moří, srdce se vzpíná, chce pít z moří, z moří. Moří. Poslední plavčík řekl by, inu srdce je víc než kompasy. Hlavně
hlavně si dejte brilantinu z jodu a zvážně na vlasy, pod tou je vlna lehá si, že přes lesy a přes pohoří v tom nejklidnějším počasí srdce se vzpíná, to chce k mořím, srdce se vzpíná, to chce k mořím, k mořím, k mořím se vzpíná. Jsou ale dny, kdy moře hoří, vznícené vlastní rozlohou. To Neptunovy statní oři, volní a říční náhle jsou. Spodu škouří pod hlavou, pak ptáme se, proč před pohořím a před propastnou dálavou. Srdce se vzpíná, srdce se vzpíná, proč se moří, moří, spodu škouří pod hlavou. Nová. A ona nejenom, že senzačně zpívá, ale ona i skládá písně. Jsme měli takovou jednu, jmenuje se to Víta. Měli jsme už od ní asi 40 zhudebnění a jsme říkali, ani jedno, to není ono, to není ono, to není ono. Už ji asi vyřadíme. Lenka poslala poslední a bylo to ono. Takže máte vzácnou možnost vidět autorku, autora a interpreta. O, děkuji. Lenka Nová. Metr krát metr 25, pak zašlápnutých cigaret, klec bez okena, bez špehýrky, kde všechno chrastí jako sirky, tam odsoudil mě svět na 30 vteřin každý den, všech práva vzduchu pozbaven, v té celé jménem výtah, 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 jen jedno zase ven. Nezelenej jsem v úzkých sám, do tuplem nevím kudy kam, je tady se mnou ještě žena, tak drobná a tak rozsvícená, jak v blátě drahokam, a voní tají plněji, než cesta noční alejí, a jindy líný výtah, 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 stále rychleji. Snad bych ji stihl oslovit, jen kdybych na to našel klid. Proč vteřiny se neustrnou, je chvíle mezi psem a srnou. Já si však zvykl snít a zbraň všech hráčů na tahu, prach obyčejnou odvahu, tu asi odvez. Vítat, vítat, vítah, vítah, na dobro svého dosahu. Vítah, vítah.
slovo třeba nesmělé, jak při zpovědi v kostele. A možná by se něco stalo, už by se mi však nezazdálo, že měla hvězdu na čele, tu hvězdu připnu na svůj cen a teprv zítra samotén v té celé jménem vítah, vítah, vítah. Povolány zálohy. Dáme typickou letní s ohledem na počasí, tomu budete rozumět. Snad. Snad. Snopy si padly do náručí, od někud hraje klarinet. Ano, mouchy, bzzz, vlastně bzučí, koplo se vděčně hlavu zved. Jo, hojíček, sporíš, hoří květ. No, výborně, výborně. Útrobník, vachta, rezeda. Správně. Vysoké zisky sčítá svět, do stráně srdce usedá, do stráně srdce usedá, do stráně srdce usedá. Teskně skučí, podobné houfu chudých tet. Před výlohami firmy Gucci. Jinak chce všechno k barvám zpět. Ano. Na chovět bělat, stříbrnět. Modrat jak ocel stoleda. Toleda. Toleda. Vlní se vlní pestrý plet. Do stráně srdce usedá. Hey, hey. Do stráně srdce usedá. Za obručí, sudu v němž zhraje kabernet. To je jasný. No. Možná, že přebral ze snám ručí. Zatímco v Brně doktor věd. Brno, Brno. Odsunul strano drobnohled. Odevřel okno nevěda. Co vlastně říkáš? Řekl hned, co? No do stráně srdce usedá. To byl jasný, Branto, opravdu. Do stráně srdce usedá. Zmáhá se ptačí beseda, marně tě cesta vede před, do stráně srdce usedá. Do stráně srdce usedá, la la la. Do stráně srdce usedá, la la la. Do stráně srdce usedá. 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 Jaž. Zvláštní, že zrovna tahle náročná píseň vzbuzuje takový zájem. Ona je teda náročná, jo. Obvykle v této chvíli nastává přestávka. Nicméně zkušenosti učí, jo. Já se pokouším učit ze zkušeností. Kdybychom udělali přestávku, nerad bych se znova setkal s tím, že tu druhou půlku bychom odehráli před
nadvořím. Takže přestávka nebude, ale mladí lidé a starý chlap se musí vydechat. Tak budu něco říkat, aby teda zase nabrali sil. Tak co bych tak asi řekl? No, snad bych tedy řekl něco ze svého života. Když mě zavřeli, tak mě pustili. Zavřeli mě pak do blázince, pustili mě. Potom mě vzali do výrobního podniku Svazu invalidů, jmenovalo se to Meta. Strávil jsem tam 10 let. Pracoval jsem jako skladník a bylo to asi o 9 a 3 čtvrtě roku déle, než mi bylo milé. Nicméně všechno má svoje. Ta moje práce se odehrávala v Pražské ulici Podvinný mlýn. V ulici Podvinný mlýn stála taková úplně vybydlená fabrika, kde bylo to jako nic než spoustu chodeb, úplný labirint, minojský labirint chodeb, v nichž nebylo nic kromě pavučin a ozvěny. A tam jsem pracoval, ale ne sám, pracoval tam se mnou ještě pan inženýr Bér. Pan inženýr Bér měl jenom jednu ruku a tak dělal papíry. Já jsem zase měl papíry na hlavu, tak jsem vozil na takovým rudlu krabice, jejíž obsah jsem neznal a neznám dosud, tam a zpátky. No, pan inženýr Bér, aby mu práce lépe šla od ruky, měl malé tranzistorové rádio. To už jen ti nejstarší z vás pamatují, co to bylo, nicméně připomínám, že to fungovalo za pomoci baterie, veliké baterie, vyráběl to národní podnik Bateria Slaný. Byl to krásný artefakt, protože už po několika dnech tak jako z toho vyvřel, vysublimoval jako salmiak bílý a dělal krásné vzory. A nicméně jako hrálo to, když se to přidělalo teda zavařovačkou na to, na ten korpus toho rádia, tak pan inženýr Bér to tam dal a pouštěl si to. A já jsem tam jezdil po těch chodbách. Ale díky tomu jsem vyslechl ohromnou spoustu zpráv jednak a také jsem se stal prakticky expertem na československou pop music mezi lety 1975 a 83-85 zhruba. A kromě toho tam byly taky ty zprávy. Jo. A jedna teda mě opravdu zaujala, bylo to teda bizarní. Dozvěděl jsem se, že na Pražský hrad za soudruhem prezidentem přijeli ze Sovětského svazu dva poradci. Jeden se jmenoval Surovcev a ten druhý byl Chytrov. A říkám to proto, že v posledních časech mám pocit, že jsou tam znovu. Myslím, že tím jsem vyplnil tu přestávku tak běžně a teďka už jako, že začíná ta druhá půlka. Ta druhá půlka začíná tím, že rád připomenu, že z těch spolupracovníků, se kterými jsem měl tu čest a radost pracovat, tak samozřejmě na prvním místě musím zmínit Petra Habku a ještě v té druhé polovině bych chtěl rád nějaké ty jeho písně připomenout, zejména ty, které nejsou slavný, nehrají se v rádiích. Hned ta první bude taková, která se vyskytla v tomu, čemu jsme říkali lirikál, byl to takový jevištní tvar, hrálo se to v Pražské státní opeře a pak v Brně v Janáčkově opeře. A tam je taková intimní zpověď hlavní hrdinky, která se jmenuje Martina, a tak tam něco vypráví o sobě. A ta vyhomská balada, kterou Petr Habka zhudebnil, se jmenuje Tolik běsů, tolik víl. Když tělo sála jako plech observatoře v Klementýnu, když cítím jiskry ve vlasech, hned vyhledávám azyl stínu a modlím se, ať nezahynu v tom ohni, co mě prostoupil. Pod květy šatů skreb dešínu, pod květy šatů skreb
v Dešínu, mám tolik běsů, tolik ví. A vítr letí, samý spěch rozezní svět jak tamburínu. A nebo šátrat v pevných zdech s úmyslem přijít na štěrbinu. A já mu nikdy neprominu, že našel mě a opustil. Já nejsem svatá, co jí hlínu, vždyť nejsem svatá, co jí hlínu. Mám tolik běsů, tolik víl. Snad víc než louže celých Čech, víc než z jara teče v Rýnu. A víc než pojme v lesích mech, mám sladké vody ve svém klínu. Kdo odváží se pod hladinu, aby z té živé vody žil? Kde zdrželi se muži činu? Kde zdrželi se muži činu? Mám tolik věsů, tolik vín. Jednou z války proti mlýnům se vrátí chlap, co o mě snil. Poznám ho, řekne na rovinu, poznám ho, řekne na rovinu. Máš tolik běsů, tolik ví. Já umím hledat milostivé, poslouchám, čuchám, sbírám data, jsem ten, kdo vidí, když se dívá. Manžel měl hlavu literáta, no já chápu vás, je to velká ztráta. Zmizeli jako kanec v lese, dříve než strach nic nepřichvátá, co říjen schová, nenajde se. Měsíc je drzí, neubývá, studí jak postel, nevyřátá, no nic, já ptal se, kde se skrývá, rybářů vrátný, psů i kata, od barokního kolohnáta, co na ramenou globus nese, zaslech jsem jen, je tolik bláta, co říjen schová, nenajde se. Oh. Mám od vás foršus, 4 piva, a tak vám řeknu, milá zlata, neřvěte jako jurodivá, valí se mlha, je to vata, cítíte, jak je chundelata,
nepadejte do deprese, pojďte blíž, co pak vy jste svatá, co jen schová, nenajdě si. Měsíc roste do kulata, marno je pátrat po adrese. Bez tónu larga a dezoláta, co jen schová, nenajde se. Na okraj města a pak ještě kus, vezl mě starý koktající autobus. S konečnou u tančírny 9 mus, šéf jménem René zvaný Kakabus. V životě nezaslechl slovo džus, v životě nezaslechl slovo džus. Co na tom sejde dnes, chci grok. Co na tom sejde dnes, chci krok, když kráva mého života mi dneska spásla další rok. Ta kráva lačná, chtivá, strakatá. A svíček xkrát pět na dortu sladkém jako polosvět. Všech, co mi houfně chodí připíjet, gramofon v rohu začal odvíjet. Popěvek lepkavý, jak sladký bed, popěvek lepkavý, jak čerstvý bed. Těžké kapky cestou větou, jak koule fixlovanou ruletou, běží dny kravskou knihou prokletou, tak bávnu rukou a nemuletou. Krávy života se nepletou, ne, krávy života se nepletou. Wow, další rok. Já kráva lačná, chtivá, strakatá. La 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 la
Děkujeme moc. Tam uklidníme, ano, trošku jsme se zasmáli, přijde něco vážného, ano, trochu držezu. Možná to všechno byl jen sen, přestárlý židle a fernet, pomalu housnoucí dým, v něm chvatné rejdy strun, v něm chvatné rejdy strun. A možná to všechno byl jen žert a Krištof hlásí, já mám téma. Pod hvězdou v souhvězdí jazz, na nic nečekej a jeď, na nic nečekej a jeď. Pod hvězdou v souhvězdí jazz, pár kytar, bas a klavír a zágo. Mé lásky, vzdejte se všech nároků, já dnes v noci tady mám nějaké neodkladné jednání. Jo, ženy podezíraj ten můj jazz. No to by mě tak vážně zajímalo, co je to téma. To je pořád samé. Vavadu, babadu, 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 babadu. A to víš, že jo. Vavapudem, vudadita. Rozepni límec a běž, můžeš si tančit nebo zpívat, nějak takhle však to znáš. Jo, tisíc všelikých záhad má pro mě jazz, já nerozluštil vůbec žádnou. Čas nějak rozměňovaný na doby, no a z těch rob se skládá zpátky jiný čas. Možná to byl jen sen. Tady tu píseň věnuji všem dětem, co tady dneska jsou. Normálně zpívám svoji dceři jako ukolíbavku, ona ji vyžaduje. A ta je tady dneska taky. Tak je to pro všechny děti. Táta měl rád Lídu Bárovou, brala si Egyptky z dozy, uměla zaujmout vtipným hovorem, uměla zaujmout
pózy. Táta měl rád Lídu Bárovou, protože se hezky smála. A to i v případě různých potíží, kterých se nenadala. Pila čaj z porcelánu, zelený čaj s vůní mátovou, tak jako dalších pánů. Táta měl rád Lídu Bárovou. Lídu, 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 Lídu Bárovou. Táta měl rád Lídu Bárovou, nechtěla, aby včas vstával, nechtěla od něho žádný peníze a v kině byl na ní nával. Pila čaj z porcelánu, zelený čaj s vůní mátovou, tak jako houf dalších pánů. Táta měl rád Lídu Bárovou. Lídu, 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 Lídu Bárovou. Ladadý, dadadada, byla tak baculatá, sladila čaj s vůní mátovou. Ach, na co myslel táta, který měl rád Lídu Bárovou. Lídu, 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 Lídu Bárovou. Pojď mi, Pepi, pojď mi, pojď mi, pojď mi. Táta měl rád Lídu Bárovou, bílou a křehčí než křída. Máma zas nosila tašky s nákupem, i máma byla Lída. Byla jak včela v úlu, když vedla řeč ráda, vedla svou, jenže ho měla smůlu. Táta měl rád Lídu Bárovou. Lídu, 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 jenže Bárovou. Lídu, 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 Lídu Bárovou. Lídu, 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 Lídu Bárovou. Měla papka čtyři jabka, že jo? By to neznal 200 let, jo? Měla babka čtyři jabka a dědoušek jen dvě. No není to zajímavý, jo? Ovládí se to jako příklad takový tý základní aritmetiky, jo? Pro děti. No, to, tomu se musím teda postavit takovému výkladu, protože třeba Ludolfovo číslo, že jo? Pí. Tak zhruba 3,14. A řekne někdo jako, to je teda hodně jako 3,14, to je moc. Nebo ne, jenom 3,14. Ne, to je matematika, to je 3,14 a basta fidli. Jo. A tady měla babka čtyři jabka a dědoušek jen dvě. Jo, jak vidíme, jak je tam ten textař úžasně vsunul to subtilně, ale neopominutelně
to jen. Jo? Měla babka 4 jabka a dědoušek jen 2. Dej mi, babko, 1 jabko, budeme mít stejně. Tak já nevím, co to vypovídá, tak zřejmě teda máme tady babku, která v hortikultuře, jo, oproti dědouškovi měla teda o 100% lepší výsledky pracovní. Jo. Ale na to nehledí to pořekadlo, říká, dej mi, babko, protože důležitý, abychom měli stejně. No a to je zase jiná strana, kterou také s oblibou volíme, která vlastně její program se dá shrnout právě tady do tohohle, abychom měli teda stejně. A to nás provází, provázelo, provází a vězte, že i vaše pravnuky provázet bude, takže ta píseň je skutečně výmluvná. Tak teďka jsem vzdal hold svým neznámým, arci neznámým kolegům a vracíme se zase k tomu, co děláme my. Vracíme se totiž, Lenka už to naznačila, jakože ukolébavka. Jo. Ukolébavka. V konci programu to nevypadá jako dobře. Že jo. To, ne, programy jsou přece stavěný tak, aby se to z takových těch začátků zasněných jako zrychlovalo a aby byly ty rytmické věci a dobře pamatovatelné slogany a tak. Ale já jsem vždycky jako měl velký problém s tím věřit těm obecným moudrům. Jo. A rád je zkouším, jestli to funguje nebo ne. Takže teď naopak v okamžiku, kdy to jako má vrcholit těmi známými věcmi, tak uděláme neznámé a budou to dvě ukolébavky, ty bude blok ukolébavek. První napsala Bianca da Ponte, to je italská kolegyně, řekněme, a tu druhou, a to bude taky, to je taky ze Zuzany Michnové magnetofonu, ten nový nález, bude druhá ukolébavka, a takže teďka ten blok. První se jmenuje Ninna Nanna in Re, a ta Habkova se jmenuje Hvězdy jsou jak bonbonky, takže napřed Ninna Nanna in Re. Vítr, co skrýval se v houšti, má tožně zkouší teď vstát. Šátra a láteří buší ti srdce, jak podkovy koňských stát. Neboj se, znám jedno kouzlo, starší než drak z čínských vás. Schází mu slova a má pouze nápěv, ale zahání úzkost v nás. Slyšíš vzdálenou píseň zpívat, Ninna Nanna si libra nel anima, una nenia citana e una voce antica, era pace. Aby všech řek, nejslabší ze slabých sbírají sílu a na černou bázeň lék. Pomalu plouvá jak svíčka do tvých snů zkroušených tmou a záhy ti vyjeví brány a vrátka, jen se dívej, klíče v nich jsou. Una nenia gitana,
kde není důvod se bát. Líbám tě, měj se, ráno se sejdem a dál si můžem hrát. Ráda ti slíbím, že ráno se sejdem a dál si půjdem hrát. Děkujeme. Hvězdy jsou jak bombonky, vysypané z portmonky, tlouštíka měsíce na nebesích. Měsíc je tam postrácel, když pospíchal do práce, utíkal přes kopec, aby to stih. Ptáš se, jestli pro pána všechny hvězdy do rána stanou se kořistí kouzelní. Nechtějí spát a uklízet, za to chtějí peníze, budou mít nákladák 10 dníků. La, la, la. A co když je piráti ukradnou a nevrátí, šoupnou je do sudu v podpalubí. Pozlacené papírky přidají si do sbírky, kterou se v novinách nepochlubí. Bojíš se, že vrabčáci, dobře známí syčáci, se zobou každou z nich do svítání. Nebo hejno ledňáčků uvaří z nich omáčku, aby se zahřálo za chladný dní. Jenomže ty hlupáčku kvůli tomu na mráčku zřídili příslušné oddělení. Zasedá tam upívá a tím vším se zabývá, práce mu končívá s kuropěním. Dneska stejně jako dřív sedí tam i detektiv, ten je moc fikaný, umí se prát. Ale teď už miláčku ani jednu vytáčku, hvězdy tu zůstanou, klidně běž spát. Tak je taková ukolébavka. Některé písničky mají zvláštní osudy, většinou je to třeba jeden den se napíše text, druhý den se udělá hudba, třetí den jsou ve studiu. Pak jsou písničky, které někde v šuplíčku čekají, že si je ten autor šetří pro sebe. A s touhle, co teď zaspívám, to tak Petr Hapka udělal a schovával si leta, letoucí, a chtěl si zaspívat. No potom jako už viděl, že to asi nedá.
A my jsme o ní věděli a Michal to z něho vyloudil, druhý Michal také. I já jsem dindal, takže jsme vydindali písničku, která je prakticky poslední, která nebyla nahrána. A já si myslím, že si ji taky zasloužíte. Tak. Vezli Gagarina, celému městu řekli stůj, jenže ty zprávě vyšla z kina a Gagarin řekl, bože můj, viděl jsem to, co kosmem točí, že však lze tohle uvidět, jo, tehdy modrá ve tvých očích poprvé udivila svět. Já jsem podlehl onu dobu těm nevídaným paprskům, jako kůň k rytířovu hrobu vracíval jsem se před tvůj dům. Dnes už mě nic tak neochočí, tehdy však měl jsem 15 let a modrá barva ve tvých očích mě zabarvila celý svět. Já vystupoval z úkrytu, já a asi tisíc jiných nuzáků v cárech Úsvitu, jak stromy, které po úbočí se táhnou slunci uklánět. Prahli jsme poté modré v očích, poté, co zahřívala svět, Aquamarino všech mých lásek, mé první štěstí v neštěstí. Jsem ten, kdo k stáru přiznává se, v té tajné dětské neřesti. Jsi pryč, jak vozy z kolotoči, kéž bych tak mohl ti vyprávět, že modrá barva ve tvých očích, ta dodnes zbarvuje můj svět. Ta slova téhle písně, kterou jsme právě slyšeli, jsou z mýho života. Napsal jsem to, opravdu já jsem teda viděl, jak tady vezli Gagarina, fakt. Jo. Zase, hele, vygooglujte si ho, kdo to byl. A tenkrát skutečně vstoupila do mého života překrásná dívka s modrýma očima. A já jsem vlastně napsal pro ní ta slova. A poslal jsem jí to k narozeninám, ale už je to dávno, protože to bylo k jejím padesátinám. ale tam se zpívá to Aquamarino všech mých lásek. Myslím si, že ta první láska je obsažená ve všech dalších nějakým způsobem. Tak jako v každé ženě je obsažená ta dívenka, jo, kterou někdo takovýmhle způsobem zbožňuje. No, myslím si, že Petr Habka
by to byl zpíval skvěle, ale že Franta udělal s tím taky docela pěknou práci, tak děkuju, Franto. Setmělo se a zapojují tedy jiné smysly a cítím, že ve vzduchu se znáší otázka, kdy už tedy konečně bude ten konec. Za nedlouho, ale je mou povinností tedy představit vám ty, kteří ten večer připravili. Na prvním místě zmíním toho, kdo není na jevišti, ale je za zvukovým pultem. Je to náš kamarád, spoluproducent mnoha desek, který jsme dělali s Petrem Hapkou. A vůbec zkrátka člověk, bez kterého ty koncerty by se ani neumíme představit. A je to Michal Pekárek. Děkujeme, Michale. To řekl, virtuózka na valchu, která také hraje na violončelo, Petra Malíšková. Na kontrabas Jan Tengler. Na klávesi Krištof Pobořil. Na bicí dnes s námi úplně poprvé, prakticky bez zkoušek, to opravdu to gratuluju, děkuju, Jirka Slavíček. Řekl jsem to dobře. Tak a na různé kytary, na banjo, vlastně svým způsobem kapelník, no, to je kapelník tady teďka, protože to všechno má pod palcem. A je to Pepa Štěpánek. Lenka Nová. Ruth Horáčková. A František Segrado. A Michal Horáček. Thank you.
jak ten chlap se na mě dívá, jak se dívá já. Na ty dlouhé štíhlé prsty, o těch se mi kránu stá. Kránu, když se sama koupu, laská mě voda laskavá. A horká tak, že stěžka dýchám, ach, voda ve mně zůstává, zůstává. Jen ta voda, jak ten chlap se na mě dívá, co je vůbec zač? Klavírista, žonglér, kapsář, profesionální hráč. Vím jen, že má každý z prstů přiložený na spoušti. Myšlenek, jež nechci svěřit ani Bohu, co prý odpouští. Jak ten chlap se na mě dívá, ten vyzývavě přísný klic. Hlasy vlků v horké poušti, kdo chce z vlky být. Jak ten chlap se na mě dívá, zastaví se váhavá. Jak ten chlap se na mě dívá, tak se na něj dívám já. Děkujeme moc.
Tak dobře. Jedna z písní, kterou měl Petr Habka rád, kterou mám já rád taky, tak zrovna ta píseň, o který mluvím, to vrcholil ten zmíněný lyrikál Kudikam, jo, tam ten hlavní hrdina, ten Kudikam přijde a tohle jako schrne to svoje to životní filozofii a tak. Jmenuje se to Tante Cose da Vedere. Tenkrát, když se to hrálo ve Státní opeře, tak jsem měl tolik starostí, že jsem neměl příležitost, čas vysvětlovat, co to znamená. Teďka teda mám tu příležitost, ale zase se to nehraje, takže vidíte, že člověk nemůže mít všechno. Nicméně, když mám tu příležitost, řeknu, jak to vzniklo. Vzniklo to tak, že jsem si zakoupil učebnici italštiny pro samouky. Jo. Byla levná, umyvatelná, 19 korun, říkal jsem si, jdu do toho. Tak jsem si to koupil v antikvariátu a hned ve druhé lekci jsem narazil na tuhle větu. Ci sono tante belle cose da vedere. A to znamená česky, je tolik krásných věcí k vidění. Mně to něco řeklo o tom, o té italské kultuře a o tom, co Italové jako považují za důležitý, když hned ve druhé lekci je potřeba takové věci se naučit. Jo? A mě to dojalo a tak jsem to teda jako zavřel, jo, tu knihu zase s tímto krásným pocitem. Ale napsal jsem na to tu vionskou baladu a Petr Habka tu zhudebnil. Takže Tante Cose da Vedere, tolik věcí k vidění. Už chodím světem tolik let, no znal jsem ženy roztomilé a mýval perleť do manžet a býval jsem i bez košile a jídal odložená filé a tak si říkám, svět je fér, Bůh zaplať za ty kratochvíle, Tante Cose da vedere, Tante Cose da vedere. Už chodím světem tolik let, že musím nahmatat své brýle. Když hledám paklík cigaret, pták, který krouží na hodile, je ale vzdálen celé míle a já jsem svědkem jeho her. Jsou různé hry a různé cíle, Tante Cose da vedere, a Tante Cose da vedere. Už chodím světem tolik let, a přesto dál se divím síle, jež nutí včely dělat med a sněhy barví sněhobíle. Ten údí věčně cítí píle, jak z nebe namířený kvér, a říkám díky, to je milé, a tam se říká, všudy byla, už dlouho jdu a střídám směr, a přesto je to jenom chvíle, Tante Cose.